Na e-shopu touchgear.cz aktuálně probíhá mega doprodej posledních kusů první kolekce mého merče se slevou až 40%, kterou nahradí vámi extrémně žádaná černá edice. Abychom první kolekci usnadnili odchod, můžete si ještě pomoct 15% slevou s kódem Chci Black Edici. A čím dřív starý merč zmizí, tím dřív bude novej. Trika i mikiny jsou z prémiového extra pohodlného materiálu, což může potvrdit každý, kdo už koupil. Potenciálním zakoupením mě nejen fakt hodně podpoříte, ale hlavně to pomůže Allies Are The Worst Enemies brandu v budoucích projektech. Díky moc a my pokračujeme ve videu. A jak jsem slíbil, tak na e-shopu touchgear.cz, vykřičník touchgear, anebo vykřičník sada, právě před 2 minutami dropla čistící sada na displeje touchgear. Je to úplně komplexní sada, je tam čistící roztok, šetrnej ke všem povrchům, ke všem displejům. Je tam 30x30 cm mikrovláknový hadřík a je tam multifunkční tool, který funguje jako spray nebo jako leštič. Takhle balení, je to 100 ml roztoku. Takhle jako sadička. Já vám můžu jakoby klidně ukázat, jak to vypadá IRL, protože to tu samozřejmě mám IRL. Takže, přijde vám to takhle v packagingu. Přijde vám ta vodička jako taková, tady pak jsou všechny jako informace, disclaimery a tak. Sprayík jako takovej, takhle v caseu, dá se to takhle vyndat. Tady je vodička, spray samozřejmě takhle. A celý tady ten povrch, tak je semišovej, takže tím jde teoreticky rovnou takhle jako leštit. Leštit jakýkoliv display. Ale na leštění jako takový, tak je tady, a na to jsem kámo pyšnej, tak je tady 30x30 mikrovláknový hadřík s touchgear brandingem uprostřed. Je to vidět? Netra zmačkanej celkem, ale jo, takhle to je vidět. Takhle touchgear vyrytej uprostřed, takhle v rohu. Je to branded, je to příjemný, je to velký. Je to největší mikrovláknový hadřík, který jsem kdy viděl, nebo měl v ruce, takhle. Takže já jsem právě chtěl, aby byl ten hadřík dost velký, aby se tím dali dobře čistit i prostě jako displej velkých iPadů. To je prostě úplně na pohodičku přes úplně celý displej. Funguje na brýle, funguje to úplně na všechno. Je to, dá se říct, na úplně jakýkoliv skleněný povrch. Dá se tím třeba čistit i sklo. Já jsem normálně tou čistící sadou postihování čistil skleněnou vitrínu, co mám v obejváku. Nějak bez problému to odmastí nebo prostě odstraní špínu z displeju. Já to používám tak jako každý 2-3 dny, se tím přejedu iPad. A pak to funguje, funguje to za mě úplně skvěle. Takže takhle. Samozřejmě na e-shopu klasický popisy. Cena 397 korun za všechny ty věci. Vydrží vám to na dlouho, ten hadřík máte permanentně. Nevím, co byste museli dělat, aby ten hadřík nějakým způsobem se roztrhal nebo něco. Je to jako něco, co vydrží fakt dlouho. Ta vodička je tam 100 ml a dá se to přelejvat do toho spreje. A 100 ml by taky mělo vydržet fakt na dlouho. Já tady toto, musíte vidět, je tam, jako mám tam tak polovinu, používám to tak druhý měsíc. Používám to tak druhý měsíc a furt tam mám ještě tak 10 ml třeba. Takže tak. Máš nějaký větší balní roztoku, já že bych to vzal na okna, ne. Čistí sada na podlahu, jo, jasný. Čet, ale já jsem touch gear, ne, cleaning house gear, ok? Adame, čistí sada objednána, děkuju moc, děkuju. Takže tak, na e-shopu, klasicky, když si rozkliknete můj e-shop, tak je to tady úplně nahoře jako první produkt, nebo se prokliknete přes e-shop, tady příslušenství a je to tady. A s tím, že jsou i nový produktovky, jsou i nový produktový fotky popsoketů a příští týden, nebo koncem tohohle týdne budou i produktovky návleků. Že ten e-shop bude jako i fotkama krásně ladit do té červen. Tak jsem na to kámo hrdej, mám z toho radost a doufám, že se vám to bude líbit. Takže tak, kdybyste chtěli teda objednat,
Budu moc rád, moc mě tím podpoříte a vaše zařízení bude krásně čistý, normálně nebál bych se z něj potom jíst. Takže tak, čet, co na to říkáte? Líbí, nelíbí? Předčilo to vaše očekávání, nebo jinak naplnilo to aspoň vaše očekávání, nemuselo to ani předčit vaše očekávání, ale stačí, pokud to naplnilo vaše očekávání. Máš někde log objednávek, jsem první. Let me see. Ty chceš být zas první, vej? Ty prostě potřebuješ být první úplně ve všem. A podívám se ti. Marťo, jsi ofiko první zákazník. Nebo první kupec čistící sady. Takže gratulka. Congrats. Virals. Klasicky. Jako vždycky. Takže tak. Můžu vám ještě ukázat víc těch fotek. Ať třeba prostě někdo chce vidět víc fotek a ty si říkáš, Xaro, ukaž prosím víc fotek. Ať vím, jak to vypadá. Ať nekoupím zajíce v pytli klasicky. Takže no problému. To je takhle. Mega se mi líbí ten červený spray. Všechno je lazen do červený. Spray je lazený do červený. Návleky jsou lazen do červený, že jo, celý e-shop je lazený do červený. Takže tak. Se přepálil. Proč mám fotku popsoketů ve složce sada? To je misklik. To tam bej nemá. Takhle close up na ten hadřík. Bych radši pytel v zajíci. Tak. To je co chat? Dobrý, nedobrý? Ten feedback. Potřebuji uklidnit, že jsem vás nesklamal. Takže tak. Máš v plánu další TouchGear produkty? Velmi brzo. A já si myslím, že to už jako můžu tady announcenout, protože jako už to je ofiko. Další TouchGear produkt budou krabičky na návleky. Jak pravděpodobně víte, tak TouchGear začal jako brand návleků na prsty proti pocení, samozřejmě. A co třeba mě osobně sralo, vždycky jsem si jedal někam do batohu, mě to tam vytrousilo, pak jsem prostě je nemohl najít ty návleky. Další produkt, který bude v dohledném časovém horizontu cca měsíce, tak bude kovová krabička dělaná přesně na míru těch návleků. Do té krabičky se vejdou 2 až 3 páry. Bude to hezky kovová, branded krabička a taková jako cestovní záležitost, pokud nechcete mít návleky prostě v tom balení, ve kterém vám přišly, protože to je zbytečně moc velký, tak si vezmete krabičku, dáte si do ní 2-3 páry a hodíte do kapsy nebo kamkoliv a chillujete a nemusíte sebou táhat celý ten velký pack. Takže to bude teďka čtvrtý TouchGear produkt v dohledné době. Příslušenství k návlekům. A další produkty jsou ve formě, řekněme, uvažování. Ty máš nějak upraven ty návleky oproti těm, co mám? Jo, už je asi mám rok. 3/4 roku už je druhá generace. Je tu logo, jsou tu prostě barevné detaily, materiál je jiný, pružnější, elastičtější, prodyšnější, jsou fakt ve všem lepší než ta první generace. Tohle jsou fakt jako topový návleky. Za ně dám ruku do ohně, fakt jsou úplně v topu. Takže tak. Triggery? Nejsem fanoušek triggerů. Takže uvidíme. Uvidíme. Takže ta KPZ krabička, přesně, krabička poslední záchrany s návlekama. Ale jo, jako doslova o to bude. Takže tak. Dobré. Takže kdyby se někdo chtěl podívat sám, tak samozřejmě touchgear.cz. Budu moc rád za každou podporu, za každou přízeň, za každý recenze na Google a všude. Takže tak.
jsem objednal dnes, tak mohu dopravu očekávat někdy příští týden. Tak je pátek. Je pátek, takže v pondělí budeme odesílat. Nejspíš, protože dneska to už nestihneme. Víkend je víkend, takže potom v pondělí. Takže vy, co objednáte dneska, během soboty a neděle, tak v pondělí odesíláme. Takže tak. Dobré. No, ta nervozita ze mě tak jako opadla trošku. I hope you like it, boys. I hope you fucking like it. Takže stream title změněný, čistící sada na touchdeer.cz. Yes, je tam. Ten mobil na obrázku je k tomu. Aha, to by se ti líbilo 14 pročko, viď? To by se ti líbilo. Tady ještě nový produktovky. Těch popsocketů. Taky to vypadá mega dobře. Vypadá to cool, je to cool. Dobré, tak jo. To by bylo. To byly jako ukázky a povídání. Že ještě nějaké otázky, ještě nějaké questions. Jestli vás zajímá něco, chcete se zeptat na něco, jsem tady teďka jedno velký otevřený ucho. Ready vám dávat odpovědi. Celkem výhodný iPhone 14 Pro za 4 kilča, viď? Super. 14 Pro Max by nebylo. Bohužel, bohužel. Já mám malinký ručičky, já bohužel jako nemůžu mít pročkový telefony. Já mám dopravu zdarma, jako kot nepoužil. No jo, no. Tak jako... Můžeš napsat na TouchGear podporu, tu objednávku nechat stornovat a objednat znova. Jako jestli vysloveně chceš ušetřit těch, kolik tam je. 80 korun za dopravu, něco takovýho. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz contentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostali sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.